nosit v batůžku, když třeba jdete na nějakou procházku. A tady je kousek bříze. Omyl. A musím říct, musím říct, že to docela hezky vyšlo. Tady je ta maciška. Ta je moc krásná. Tady potom ta mochna plazivá. Prstěné víly, prstěné panenky z ovčí
takovou obyčejnou podložku pro kočky. Protože ona, ta vlna, je teploučka. A zkrátka na to, jak to bylo nehorázně amatérsky provedený, tak to prostě drží, což je fascinující. A já se do toho baretu pustím a prostě udělám si luxusní baret a je mi úplně jedno, že bude, že nebude vůbec perfektní, že třeba bude mít někde i díry, nebo prostě já ale vím, že budu hrozně ráda za to, že už konečně mám nějaký baret na hlavě. Tak to je teda k tomu mokrému pozdění. A ještě tady mám jenom tak pro ukázku jehlina suchý pozdění, který jsem si pořídila. Já už jsem měla předtím samozřejmě jehly, ale potřebovala jsem jich víc. A chtěla jsem vlastně i tenhle ten držáček. Takže že by
zachumlání a já se na to těším. Kdo z vás patří do týmu Podzim, tak dejte tomuhle videu like. Já jsem labušník Podzimu. Červený.
Něco nakreslit.
sladká. Samozřejmě křidýlka. To je prostě čepeček, se dá sundat. Nádherný šatičky a i ponožky se dají sundat. A já, když jsem ji uviděla, tak to bylo téměř hned jasný, že jo? Ona má k tomu ještě takovýhle kabátek s kapsičkama. A já jsem k tomu ještě chtěla tuhle tu muchomůrku, aby měla. Lidi, to je tak roztomilý. Musím říct, že si s Meridou hned padli do oka. Viď? Prostě už patří do rodiny. Je to jasný. A ještě chci říct, že jak jsem pokazila vlastně